Divine je intravaginální pomůcka určená pro ženy trpící únikem moči z důvodu stresové nebo smíšené inkontinence. Aplikace Divine je velmi snadná. Nejprve si důkladně umyjte ruce. Vyjměte pomůcku i aplikátor z obalu. Aplikátor, který je součástí každého balení, se skládá z vnější trubičky a vnitřní části. Samotnou pomůcku Divine tvoří pružný kroužek, pevná část a šňůrka na vyjmutí. Sevřete měkký kroužek pomůcky a zasuňte ho do trubičky aplikátoru. Nasaďte vnitřní část aplikátoru zpět do trubičky aplikátoru. Aplikace Divine je stejně snadná jako u tamponu. Zaujměte pohodlnou polohu ve stoje, případně v sedě. Zasuňte trubičku aplikátoru do pochvy a následným jemným tlakem na vnitřní část aplikátoru zaveďte pomůcku Divine. Divine je navržena tak, aby podpořila stěnu pochvy v oblasti pod hrdlem močového měchýře. Při fyzické námaze, kašli nebo smíchu se zvyšuje nitrobřišní tlak, který se přenáší přes měchýř na pružný kroužek. Pevná část pomůcky se tak posune nahoru, podepře močovou trubici a výrazně sníží riziko úniku moči. S pomůckou Divine máte nechtěný únik moči pod kontrolou až 12 hodin. Pomůcku snadno vyjmete z těla jemným tahem za šňůrku. Divine je vyrobena z biokompatibilního materiálu. Během dne ji není nutné vyjímat, a to ani při návštěvě toalety.